A kdo je aktuálně prezident Japonska? Prezident? Jsem myslel, že mají císaře, ne? Japonsko. Mají císaře. To císařství. Znám velvyslance Suzuki, ale prezidenta nevím. Nemá, není. Nejsou Audi, co království. Ne, nevím. Císařství. Císaře? Ale já si myslím, že to je císařství. To nevím, ale vím, že to je císařství, takže neznám přímo císaře, ale je to císař nějaký. Řekni, kdo je teďka prezident Japonska. Martě, to bys měl vidět, mají císaře.